V sobotu 1. prosince v nafukovací hale pořádal sportovní klub Házené SK Kuřim dětský den. Děti soutěžily v tradičních dětských disciplínách svědčících o jejich zručnosti. Odpoledne zajišťovali dospělí hráči Házené SK Kuřim. Byl zde však i k dispozici skákací hrad nebo také trampolína, v níž pobyt měli děti stížen i přítomností házenkářského míče, o který bojovali. A protože bylo před mikulášskou nadílkou, tak i sem do nafukovací haly přišel v závěru dětského odpoledne i Mikuláš s čertem a andělem. Jinak házená patří v současné době mezi nejlepší míčové sporty v Kuřimi. K souhrnému hodnocení sportovního klubu budeme nejprve obrazem pokračovat v pořádání dětského dne sportovním klubem Házené SK Kuřim díky obětavosti právě dospělých hráčů tohoto klubu. Po vyčerpání záznamu z této bohulíbé akce se přeneseme do haly na utkání starších žáků s týmem Bohunic. Takže nejprve tedy dospělí. A tým si vede více než nadmíru úspěšně. V prvním utkání podzimu nastoupili proti Tatranu Bohunice a vyhráli po napínavém boji 27-26. Toto utkání jsme odvysílali ze záznamu. Ve druhém kole jeli do Maloměřic pro těžkou porážku 37-26. Ve třetí doma hostili Havlíčkův Brod a porazili ho 28-22. Ve čtvrtém kole remizovali v Telnici 22-22. V pátém doma hostili favorizovanou Legatu Hustopeče a porazili ji 28-27. V šestém jeli do Prostějova pro prohru 29-25. V sedmém doma hostili Kostelec na Hané, který doprovodili domů drtivou porážkou 34-21. V osmém kole zajížděli k dlouhodobému rivalovi z Velkého Meziříčí. Nedali domácím šanci na zisk bodu, neboť vyhráli přesvědčivě 22-29. To v dalším, tedy devátém kole, měli doma těžké pořízení s Ivančicemi, které ovšem zvládli nejtěsnějším rozdílem, podobně jako v prvním utkání s Bohunicemi. Vyhráli konečným výsledkem 27-26. V desátém kole opět doma vyhráli nad Sokolnicemi 32-26. V posledním kole podzimu, tedy jedenáctém, prohráli v Králově Poli s SKKP Brno B 29-26. Při pohledu na tabulku jde o pohled velmi příjemný, neboť po podzimu jsou na třetím místě druhé ligy s 15 body. Vede tým Bohunic, po jediné porážce právě od Kuřimi, druhý je tým Hustopečí s 18 body, čtvrté je SKKP Brno B se 13 body. V tabulce střelců týmu je nejlepší Jan Audi s 56 brankami, Martin Pišťák dal 52 branek, Jakub Kudla 50 gólů, Petr Milbacher 38, Vojtěch Kopřiva 26, Michal Dlapa 21, po 13 dali Roman Šubík a Jan Kopřiva, 11 dal Jakub Fikejs, Tomáš Marek dal 7 branek, Erik Bárta a Pavel Kvasnica po 6, Jiří Rašovský 3, Jiří Čermák a Ondřej Navrátil po 1. Na podzim v týmu ještě nastoupili Michal Paraska 10krát, Karel Švalcl 11krát a jednou také i Vít Liškutín. B tým v prvním kole porazil na půdě hostí Hostěrátky 22-24, ve druhém vyhrál doma s Tatranem Bohunice B 23-21, ve třetím vyhrál v Maloměřicích s tamní rezervou 27-30, ve čtvrtém doma porazil Sokol Újezd u Brna 27-20, v pátém kole poprvé prohrál na domácí půdě, kdy přenechal body Sokolu Nové Bránice porážkou 23-27. V šestém doma opět prohrál s SK HC Tišnov
26-29, v sedmém kole prohrál Julianově 32-22, v osmém kole doma porazil Bčko Ivančic 24-23 a v devátém doma porazil 1. prosince 2012 Sokol Brno 4-34-19. V tabulce vede Julianov s 15 body, druhé jsou Nové Bránice, třetí SK Kuřim a čtvrtý SKHC Tišnov, všichni mají po 12 bodech. Páté jsou Bohunice B s 8 body. Dorost v prvním kole doma vyhrál s Velkou Bystřicí 32-23, ve druhém prohrál v Maloměřicích 34-14, ve třetím doma prohrál s Olomoucí 23-25, ve čtvrtém prohrál v Telnici 28-18, v pátém kole doma prohrál se Zbrojovkou Vsetín 27-32, v šestém kole prohrál v Prostějově 37-15, v sedmém kole doma prohrál s Rožnovým Podhradhoštěm 22-41, v osmém opět doma prohrál s Přerovem 22-28, v devátém prohrál v Králově Poli 41-27. V tabulce je poslední se dvěma body. Tým před nimi je Stelnice, také má 2 body, ale lepší skóre. Desátá je Velká Bystřice se 4 body. Soutěž vede Rožnov pod Radhoštěm s plným bodovým ziskem 22 bodů. Starší žáci v prvním kole doma prohráli s SKKP Brno 28-33, ve druhém kole porazili Tatran Bohunice 30-14, ve třetím prohráli v Telnici 41-16, ve čtvrtém doma porazili Nové Bránice 22-20, v pátém opět doma porazili Sokolnice 30-24, v šestém prohráli v Julianově 32-19 a v sedmém na domácí půdě prohráli s prvními Ivančicemi 28-33. V tabulce jsou mezi 8 týmy na 6. místě se 6 body. Na 7. místě jsou Bohunice se 4 body, na 5. místě je SKKP Brno s 8 body. Soutěž vedou Ivančice. Mladší žáci v prvním kole porazili SKKP Brno 33-16, ve druhém kole vyhráli opět doma s Bohunicemi 19-18, ve třetím opět doma porazili Újezd u Brna 22-18, ve čtvrtém kole vyhráli v Telnici 17-20, v pátém doma porazili Nové Bránice 23-14, v šestém kole vyhráli v Hustopečích 20-33, v sedmém kole poprvé prohráli doma se Sokolnicemi 13-22, v osmém kole vyhráli v Julianově 19-22 a v devátém kole doma podlehli Ivančicím 16-27. V tabulce mezi 11 týmy jsou druzí se 16 body a se ztrátou 4 bodů na vedoucí tým tabulky Ivančice A. Na 3. pozici je Telnice a mají na ní 1 bod náskok.